to do prdele tu paletu, vole. Ty král. To je v píči, vole. To smrad, co? Má se opusil do toho, Koukej se do toho. To víš, ty vole. Dneska zvracel už. V tom případě benzín, viď? Nafťák, jo, tohle. Ale to už je ten novej 2 litr, ne? Já jeden člověk to dělá.